Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska tady vidíte samozřejmě mě a moji bronzovou podobu, dalo by se z bronzovou podobu po masky, ať jsem ještě naživu. Potom je o první odlevání kovů a tavení, o kterém jsem v předchozích videích už mluvil, že se na to chystám. Takže jak v mém podání probíhalo odlevání a tavení kovů. kolik bronzu bylo potřeba na samotnou v posmrtnou po masku a kdo mi s tím pomáhal, tak to se dozvíte dnešní videu. Jdeme na to. Na mé první odlévání jsem si vybral toho nejpovolnějšího a to je Honza Bradáč. Ty vyrábí jak pece, tak i výhně. A tohle je jeho výrobek, takže koho jiného, než někoho, kdo s tím má důletý zkušenosti. Prvním výrobkem a vlastně pokusem v rámci mého podání, ne samotný Honzi, byla kovadlinka, kde mi dávala samozřejmě rady ohledně hutnění olejového písku, do se pak odlévá. Je to takový speciální lepivý písek, kterým pak vlastně ten daný odlitek drží a nemá problém s těmi vysokými teplotami a samotných materiálů, které tam pak léváte. Byla to vlastně forma ze dvou částí, takže je potřeba separovat a spoustu věcí kolem. Zcela upřímně, není to tak jednoduché, jak to vypadá a je to se opět spousta měsíců a let, než člověk natrénuje a vlastně si odzkouší ty svoje věci, které bude chtít vyrábět první hutnění s drobnýma chybama, který jsem udělal, ale tak to občas prostě je a je potřeba to nevzdávat a samozřejmě pokračovat. První věc je uhutnit, rád vlastně dohromady tu dvojitou formu. A pak je další věc, a to jsou samotní vlevací kanálky, ovzdušňovací kanálky, separační kanálky a tak dále. Je tam se spousta drobností, s kterými je potřeba počítat a co je fajn, když se vlastně dozvíte od někoho, kdo to dělá. Honza dělá i kurzy, takže by to někoho zajímalo a nechtěl si třeba pořídit už samotnou výheň nebo tavící pec, je třeba fajn si dojít na kurz a zase zkoušet něco jiného, abyste si rozšířili své obzory a vystoupili z určitý komfortní zóny a něco se naučili. V každém případě jedna věc je udělat formičku a pak druhá zásadní z té formičky vydat danou věc, kterou chcete pak odlévat. Musíte opatrně, abyste formule zničili, A tohle všechno je součástí toho, jak se učíte a zkoušíte vlastně nové věci. Dále probíhá ještě výuka a ukázka vlastně všech různých odvodnění, oddušnění, odpaření, pak vlastně vlévaného materiálu. Je fajn si prostě poslechnout někoho, kdo to umí, jak už jsem říkal kde to hodně pomůže a ostatní práci. Tak jak já vám ukážu věci s epoxidem, tak Honza zase umí věci ohledně slévání tavení kovu. Udělá se v to dírka, forma se sesadí a šlo se vlastně na samotný tavení hliníků, který je podle mě a samozřejmě Honzi takový první stupní materiál ohledně tavení, co se týče ne úplně jednoduchosti, ale prvního vlastně postupu, kde se natrénujete. Netrval dlouho, pec vlastně na první použití musel vypéct a stabilizovat, než se vkládal první kelímek s materiálem. Zase je tam spousta drobností, které je fajn se poslechnout, abyste neudělali chyby a rozhodně se vyplatí. Chci to prostě naposlouchat nebo si ten kurz, abyste věděli, protože těch chyb se může stát hodně. Vložil se kelímek, přidalo se na dračím dechu trošku energie, tak se jmenuje hořák, který on vyrábí. A šlo se vlastně odlevání prvního kusu a to byla samotná kovadlinka, jež hliníková. Takže vydáno, zalito, vlito a přišla věc na technologickou přestávku, než to trošku vystydne. Teď si lehce odskočíme, vy co mě sledujete, tak víte, že vyrábím silikonové formy. Tak mě nenapadlo nic jiného, než když jsem si kdysi odleval obličej, který jsem se pak stabilizoval materiálem Gaform, odkaz pod videem, jak samotným videu, tak na samotný materiál, že si prostě odliju svůj, svůj v fotovkách posmrtnou masku a tablet z bronzu. Co se samotného otisku týká, tohle je taková horší varianta v tom, že chlapec trošku zdoroval a nechtěl se vlastně celý otisknout do písku a nakonec to vyšlo, takže se pak svým způsobem povedlo v rámci možností. Nařezat si bronz diamantovým kotoučem, od Boše, opět odkaz pod videem, kdyby někoho zajímalo. Šlo to celkem dobře. A udělat si jednotlivý části z bronzu. On za to má vlastně odměřený, už vlastně kolik tam toho bronzu vychází na samotný kelímek a kolik je to vlastně kilo. Takže nařizáno, naporcováno jako salám a šlo se opět do pece, kde na hřátí bronzu samozřejmě trvá trošičku díl oproti hliníku, protože se jedná samozřejmě o kvalitnější materiál a pevnější materiál co se bronz nahříval, se vyklepla kvadlinka, už byla v takovém stádiu, že se na ní dal sahnout, rozebrat, přefiltrovat písek, vyčistit kvadlinku od mastného písku, do kterého se odlevá. A pak samozřejmě v rámci toho odlitku je vždycky potřeba trošku odstříhat, odřezat ty vlitý části a začistit vlastně výrobek tak, aby byl plně a vzhledově funkční v to, to děláte a opět uvidíte v rámci videa až ke konci. Šlo se na bronz a moji bronzovou bistu, moji posmrtnou masku. Zase je tam spousta kroků, které je potřeba dodržet a udělat, aby bronz a tak dále, ale na to já nejsem ten povolený, který by vám o tom měl vyprávět. Jako jsem říkal, pokud chcete znát všechny podrobnosti a věci, nejlepší se prostě v tom vzdělat víc, než ode mě, který se to teprve učí. Ale rozměřovat to stojí, abyste viděli, co všechno kolem vlastně to obnáší. Takže bronz bylo to dostatečné množství na to, aby se odlili rysy, které byly zamačknuté v písku a po několika hodinách čekání, ať se nezdá, opravdu to trvalo několik hodin, aby se na masku dalo v fúzovkách vůbec sahnout. Tak se mezi tím šlo na vyřezávání vlastně postavce k samotní masce. Tady se trošku ještě učím řezání plazmou, takže omluvte mě zdrobné. drobné prohřešky, ale určitě na trénuju. Je to zase velký pomocník v rámci dílny, který teďka u mě je a který vlastně byl pořízený v rámci úplně projektu, který taky časem uvidíte. Ale musíte ještě dokončit, je to velká věc a hodně složitá, na který jsem strávil několik týdnů. A zase o tom někdy jindy, až se k tomu dostaneme a výrobu je celý hotový, protože teďka je vlakovně. A čeká nás tam spousta ještě práce a výroby. A to i ohledně vlastně sváření nerezy a tak dále. Ale nebudeme předbíhat. Prostě k tomu se dostaneme v rámci dalšího videa, až, až to všechno bude hotové. Udělal se kolečko, vyvařil vlastně kulatina. A tady vidíte hotové výrobky. Kovadlinka hliníková proběhla pískovacím procesem. Takže dalo by si i vyleštit, ale mě slíbí, že byla matná, a to je vlastně můj první výrobek, takže na poličku mezi ostatní kovadlinky. Ač je to jako dekorace, protože je tak je prostě moje první. A budete mít místo mezi mojí sbírkou různých kovadlin a kovadlinek, který mám tady vlastně schovaný. Takže uloženo je ve své rodině, mezi svými, ač malá a měkká, ale prostě mezi svými a vrátíme se k tomu dalšímu výrobku, což je moje maska, abyste viděli, jak to dopadlo. Takže na samotnou masku padlo zhruba 5 kg bronzu, není to úplně málo, ale děti a vnoučata budou mít jistě radost, že snad dědečka a tátu můžou koukat celý život. <laughs> tak už to opět pomaleku na konci videa. Tímhle bych chtěl poděkovat klukům, že se mnou stavili a pomohli mi s tím, jak Tomášovi, tak Honzovi, pokud vás zajímá jejich tvorba, odkazy pod videem, čím se zabývají a co vlastně dělají. A jediná škoda je, že to máme k sobě daleko, protože by těch projektů vzniklo mnohem víc, ale určitě to není poslední věc, kterou jsme spolu dělali. V každém případě platí. Opět, kdyby vás někoho něco zajímalo, stačí se zeptat. A tím děkuji za váš čas, odběr, trpělivost u mých videí. A nezbývá, než se rozloučit a u dalšího videa stěžná schanou. Mějte se hezky.